Ahoj děti, strana nadepsaná dětěně jedna je zakončena pátým cvičením. A toto cvičení zvládáte jistě samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení pomocí interaktivního cvičení. Máte hotovo. Nejdříve jste... Četli zadání. Všichni opravdu. Přečti a napiš vyslé čáry. Takže tady jsou slova ale v jednom pásu a vy jste je měli rozdělit. Takže tady je to interaktivní cvičení. Tak mě diktujte ta slova, jak jste oddělovali. Kotě. Mm -hmm. Potom je. Sluně. Následuje štěně, děkuji, že mi to i slabikujete, lépe se mě to vyhledává, hmm. medvídě, jo, medvídě a jedno nebo dvě, jenom jedno, jehně, tak, výborně. Takže ještě jednou. Kotě, sluně, štěně, medvídě, jehně. A vy to máte oddělené čarou, takže já také. Kotě, sluně, štěně, medvídě, až sem, jehně. A vždy to porovnávám, i když si myslím, že teďka to máme 100% dobře. Kotě, sluně, štěně, medvídě, jehně. No a co mají tato slova společného? Hm? Výborně, znalci, ano, jsou to názvy mláďat. Fajn, takže páté cvičení za námi a celá strana úspěšně zvládnutá.